v mravenisku. Opäť vás zdravíme, hubári, hríbári a milovníci prírody. Dneska máme 11. augusta 2023 a jak ste mohli vidieť, tí dažde byli naozaj vydatné na celém Slovensku. Tá sezóna sa rozbehla asi skoro všade. Tu u nás na záhorí teda začali hodne rašití dubáky, hryby smrekové teda. A my dnes ideme zase prejsť naše revíry, ponechávali sme tam docela dosť malých, tak dúfam, že nás tam počkali. Keď ne, tak ich našli do druhý a my si pevne verím nájdeme další. Takže jak vždycky, dneska nám držte palce. Dneska začínáme takýmato trojčatama. Kajte na ne. Alebo teda, to možno byli aj 4. Alebo sú to. Spodek stupky už je cítiť, že není tvrdý. To je, jak som říkal v minulém videu, ľudia, teraz neváhajte, berte si aj tí maličké na zaváraní, lebo do 2 dní je z toho šrot, buď to ščervavý, alebo to úplne zhnie. Takže my si týto bereme. Hoci nemá, nejak sú rozmiestnené. Tuším, nejsou ani spojené, sú. Takže na úvod, teda máme sa podarili takýto súdeček a dokopy sú 4. Len som to vypel tí štvorčata na začátku a mama už ma volala k ďalšiemu lovku, tá dneska ju jede. Tento už je väčší trošku. A v mravenisku. Vidíte ich tam? A už ich máme po ruke. Rýchlo vytáhneme. Bože, ten je. Co to je, mami? Jo, krásný macek. Mravenci, chrobáci, loza po mne všade. Nevadí, trošku chvíľu počkáme, oni ho opustia a bude sa čistiť. Tu ma dovedla taká indícia, že niekto tu čistil, nechal to tu. Vidíte? Našli sme tu každý jeden z mamu. Je to krásne. A tento, trošku som ho už odekryl, ale on byl asi takto. Za tým listem. Schovaný. Takže tento tu rezal, tento tu pozabudel. To sú také dune. Parádička. Dobre sa to rozjížďa, ľudia. Dobre sa to rozjížďa. Tu sme teraz na také místečku, ľudia, ktoré musíme tak více pochodiť. Lebo nejsou ty dubáky pri sebe, ale sú tu proste. Tak sme to tu pochodili. Toto sa nám tu podarilo nazbírať. Ajte na fešáku. A už sme chceli ísť preč. A mama zbadala také kopečky, tak ich nadvihla. A ešte zbadala ďalší kopečky. Tak ukáž, tento nazvihla prvý. Ome. Aj. Aha. Ten je. Nadvihla tento kopeček, to už bylo úplně jasné, keď tu je jeden. To sú jaké dúne za. Ešte tu, že mám. Ten je rošláplý, bude, ten je rošláplý, škoda. To není všetko. Ešte ne? Kde máš ešte? Počkaj, musím sa vrátiť, strátila som ho. Ešte niekde proste je. Počkaj. Dobre, ja to za to vytrhám. Ten je rošláplý, možno aj náma, možno ne. Nevadí, nechám ho na budúce, no nič sa nedeje. Títo ma zaujímajú. Včera pršalo a čujete dneska, jak to listí šuští už. Ale písek je ešte mokrý, lepí sa to na ruky. To je toto. Wow, otrhol sa. Tak je mokrý, že sa kúsa z neho otrhlo. Nevadí, zakrieme. Takto sa rozlúčime s týmto naším místečkem a budeme pokračovať ďalej. Tak mama to nakladá.
Já jsem to pokoukal, že jde vidět ten veliký a koukajte. Nevím, či to je teda on. Není to on. Ale ten komplet písku zahrabaný. Hej. Ven. Od nás jo. Celý byl až do 3/4 stupky pod tím pískem. Nemůžeme ľudia stále z tohoto místa odejít. Další jsme to vytáhli, jak můžete vidět, jaké jsou bledé. Úplně komplet zakopaný v písku. Iba kopeček lístia nebyl ani vidět, ale tento je fajnový. Tento byl vidět trochu a tento též nebyl vidět, ale tu jsme si jich položili a vidíte to tam, jak se tam maskoval, hej. Bojím aj někde hrábnout, abych zase nevyhrábl další. No dobré, co vám povím. Budem to takto robit, každé místo si pochodíme najprv. Tu jsme jich nachystali vojáků. Nebyli skoro vůbec vidět. Jak můžete vidět, tak jsou hodně zasrané, protože byli hluboko v písku. A jsou bledé samozřejmě, protože byli schované pod listama. Jeden jsem nechal na vytrhnutí k tomu stádu nakonec. Vidíte, takto sa maskujú, že z jednej strany ho nevidíte, z druhej áno. Ten je zase popráskaný, lebo rýchlo narastol. Wow. Prásklina. To je úžasné toto. To je prostě paráda. Tu mám také místečko jedno. Moc často sem nechodím teda. Občas sem zabrúsím. Vždycky dúfam, že tu nájdem něco väčší. A ľudé, dneska sa podarilo. Sice len jeden, ale ten stojí za to. Ha. Nie žádný prcek toto. Ta farba. Úžasné. Ten už je trochu väčší. Kúkajte na toho krtka. Jaký kopeček si tu robí. Pískový. Tak to originál byl, jak ho vidíte. Iba trčal. No a chcel jsem vám ukázat, tu jsem si jeden vytrhal. Ale kúkajte, jaká školka tu je. Malých. 1, 2. Určitě pod listama to bude více, ale nebudem to tu hrabat. Tu je další. A ještě tu byly nějaké, ale říkám, nechcem tam lézt do toho místa. Akurát tento si zabereme, ten pískač. Ten je akurát. Tak jsou to dokonce dvojičky. Normálně fakt je tam krtinec, ľudia. Fakt tam je krtinec, díra. Sranda. Máme sa, co teraz podarilo najít? Ja bych to typoval na suchorýby. Ale už to majú za sebou, ale tak krásne vypadali, že? Keď takto stáli, tento už je hotový. Aj tento. Škoda, no. Asi sú tu už dlhší, ale musíte uznať, že byli fakt prekrásné. Další místo. A co myslíte? Jsou aj tu. Títo jsme zase natrhali. Nebyli pri sebe vůbec. Ale títo 2, alebo teda 3. Normálně mají tím malé některé nějaké stupky, to bude šrot. Druhý. Mně se ľúbia prostě ty albíny, ty jsou topka. Takže takto. A ještě si ukážeme. Tyto jsme tu nechali minule, říkám, stupky už jsou nějakší. Koukajte, co s tím správá. 48 hodin to je, když jsme tu byli. To je šrot. Skeleton.
Jeden jsem tu tahal, reku ho nebudeme ani natáčat, ale potom na mě vyskočily takéto krásné dvojičky. To si musíme prostě natočit. Neudrželi se spolu, škoda. Zatlačil jsem na toho jedného, tak ten vyskočil prvý a rozpadli se. Najprv na nás vyskočili títo dva a potom se zbadal tuto nádheru ľudia. Vidíte jich. Najprv teda tento jeden, ten je taký hodně zamaskovaný, ale že hodně. A ten je to lahůčko. Může být? Já myslím, že dáme to tady. Oprášíme ho jak pocukrovaný. Posuneme halus, vlastně jde si tady do boku. Kastubka hrubá. Okolo toho stromečku, tohoto teda jsme minule nechali. Některé vyhnily tady úplně. Tyto nenarostly nějak extra. Dneska jich bereme. Nemá smysl. 48 hodin tu byly. A žádný progres prakticky. To už iba potom. Já jsem tu trhal nějaké větší okolo a to už nevyrostne. Ale to je zaujímavé. Tento si rostne do boku. Se musím kouknout. Alebo do zemi možno. Vytáhneme tohoto, co ho zakrýva. Je to malý, mě to strašně píchá. Poležačky, vidíte ho? Leží. Hop, už je venku. Ale moc malé to nebudem brát. Ty ještě také bratelné. No, dvojičky to budou dokonce. Tady mám další dva. Už těch dál. To je paráda, když to je takto na jednom místě. Po 10, po 15. No, ten už, vidíte, to je to, co vám vyprávám. Keď někdo říká nebrat malé. Já říkám brát malé teraz, lebo to jich, keď jich necháte, to už z toho nic nebude. Iba šrot. Máme sa teraz podarila najít aj bedla. Není tých bedel, iba ten deždi v minulém videu rozmočené samé. Táto vypadá obstojne na dnešnú večeru. Dúfam, že aspoň za pár sa ich ešte podarí. No ne, to je žezlo. Ešte zavrýta. Ty mám najradšik. Dorazili sme k našej zrnitohlubíkovej rodinke, co jsme tu nechávali, co jich tu bylo ale 5, 6 alebo koľko. To už bylo snad v jednom alebo 2 videách. Teraz už ich asi zoberiem, máma ešte donesla. Tu sú trojičky. Kto sleduje videa, tak mohol vidieť, aké byly malé, jak necht. Teraz už nám takto narostli. Tento krásne narostal, tej sú dva. Vidíte, ten druhý malý už je nejaký. Už to má za silu. To je ta rodinka tady. Rodinka zrnkáčů a tu byly ještě trojičky. Jak jsme jich vyhrabávali, tak se tam dva menší vyhrábli, bohužel. Ty už půjdu s náma všechny dneska. Už tu jsou asi 4-5 dní. Ty jsou krásné. Nádhera. Další trojičky. 2x3. 2x alebo aj 5x2 možno. Tyto pětorčata, co já vím, necháme jich ještě. Tento už je namňaklý, to už nemá význam. Op. Takže trošku zmena oproti tým dubákom. Máme tu hryby zrnitohlubíkové.
Další úlovek. Jeden našla mama, jeden já. A teraz zase máme sa podarilo. Toto sme na Jankinem míste, tu sú aj tí dvojičky, už sú dokonca, som na ně koukal, ale ešte moc nenarostli, nechali sme ich. Až keď půjde s náma Janka, lebo dneska s náma Janka není. Ona robí až do 4. a to už by sme išli moc neskoro. No ten má stupku, zase nikdo ho popá. To je katalogový toto. Jak z katalogu. Další úlovek v takéto krásnej trávičke sa tu maskovali. A tento najväčší jsem nechal nakonec, aby ste si ho vychutnali spolu s nama. Dobre, potešili sme sa aj na tento míste a môžeme pokračovať ďalej. Včil sme už dlhší nic nenašli, iba nejaké, co sme aj nechali, pár kúsku lúde, to byl šrob, za 48 hodín to rozežrali na úplne na šrot proste. A teraz po dlhej dobe mama našla jeden, dokonca ani ja som si ho nevšimel. Neviem, či ste ho videli, tak to je vidět z boku, trošku tá stupka, ale ináč ako nemáte šancu ho najít takto z vrchu. A je tam. Tak jak jsem vám ukázal, originál byl. Viděli jsme len tu stupku. A už teraz jsme v takém teréne, že tady jsou všechny poskovávané. Prostě musí víc vyrostnout, lenže zase víc nevyrostnú, keďže ich rozežerú zhruba v takéto velikosti, už ich dávají dole, ty chrobače. Tak. Tuto pětorčata už zostaly iba, bylo jich tu minulo tuším ale 6-7, tyto malinké to už nějak nerostne. Už jsou teoreticky pratelné, ale my to ještě riskneme a ještě si jich tu necháme 2 dny další. Co na to povíte ľudia? Počkají nás tu? Já verím, že ano. No stáli jsme na tom místě, kde jsou ty pětorčata. A teda byly tam aj trojčatá, dvojčatá a tak, ale malinké jsem to tu nechal, tak si proto dojdeme to zkontrolovat zase za 2 dní. Našli jsme tu jeden tento, mama mi ho tu už položila, taký půcek zas. Ten se podaril mně. Teraz ní se podaril tento, ale jak jsem si čupel, to určitě neviděl, že tu jsou další 2 ještě. Alebo, ne, to je gulička, ale tu je jeden, vidíte to tam. A tu myslím, že je po tuto kopku. Schválně. Ale je tam. Mám jich další 2 kusy. Ty necháme jen ty malé, a toto si sebereme. Ty kopky, no, ty kopky teraz. Koukajte na to, zem je ještě mokrá úplně, tady. Ale len jeden den neprší včera a to listí, jak... Ježiš, to jde další. To jsem neviděl. To listí, jak jsem se povedal, že to listí, jak to už je vysušené. Vyfúkané, trochu pofúkuje větrík. Dobre, pokračujeme, ještě nás čeká pár míst, ale už ne moc, tak uvidíme. Tu sa mi čo podarilo. Tento jeden jsme našli. Tyto dvojičky krásné. Ty nebyly vůbec vidět, byly pod listama, vidíte, jaké jsou bílé. Já jsem len tak nohu šuchal, že kopeček a len sa takto vykotúlali. No, to byl můj nález. Ale včil hned tady kúšik vedla. Koukajte, mama zabodovala cez tú zelenú trávu, ty hnedé hlavičky. To je nádhera. Máme sa na ne kouknout. Jeden. Tu je ešte další za ním, takže až 3 máme. A ich tu veľa ľudí, veľa ich tu je nachytaných, tú zubáčku. Takže predpokladám, že nás tu budú čekať aj za dalšie 2, 3, 4 dní, záleží kedy dojdeme.
jedno z posledných míst tento lesy ľudé. A našel jsem tu asi 30 dubáků, nebo 40, z toho 3/4 je fakt malých. Ty jsou tady v této chrštině. Jsem to mal aj podekrývané, ich tam fakt hodně, takže do toho nechcem dárat. Tady nás snad počkajú do budúcna. Pobereme len tí takzvané bratelné, co sú títo dva napríklad. Bych mi to rozpučil. Takový malý štuci, krásné. Krásné. Zahradíme jamky. A to by něco nepošlapal. Tu se něco vytrhalo a samozřejmě teda musíme se přiznat, že jsme je povykopávali dost těch malých. To prostě nebylo vidět. Tu je ještě další, vidíte. Je normálně něco. Ten malý se vytáhl, ale dáme mu šanci. A to už neporostne, ľudia, už mám si zkušenosti. Tu, co potaháme, to už nevyrostne. Proto jsem tu jednu oblast vedla nechal nedotknutou. A toto druhé, to jsou také kola. Toto druhé kolo bohužel vytrháme všecko, lebo to už tu len zhnie. Koukajte, tady je hnízdo. A najkrajšího necháme na konec. Máma mi obírá ovada z hlavy. Komáru. Taký albínkový. Ten je krásný, zafarbený, ten nebyl vůbec schovaný, jak jediný asi tady. A ještě ty dva. Koukajte na něho. Na krásavca. To je nádhera. No, se lámu, jsou mokré. Takže já myslím, že velmi slušné, to už jsem i nečekal na těchto místech, se musím přiznat. Už jsem to sice vypil, ale toto vám ještě musím ukázat. Jsem tu nadvihl tyto listy, koukajte. Štvoričky, nevím, či budú rostnúť, lebo som tu všade okolo potrhal. Necháme ich tu a uvidíme. Další 3 zatá, teda. Paradoxne títo dva som iba dohľadal. Vďaka tému, že som zbadal túto kopku, takto. A hned mi bylo jasné, co tam asi bude. Co asi je. Další skupinka už po cestě domů, ještě jedno místečko, už pomáli ten čas, vidíte, už bude 6 hodin a docela teplo, ještě 21 stupňů. A jsme to tu potahali trošku, co jsme našli, je tu zase veľa malých samozřejmě, to jsme si nechali nakonec. A ještě vám ukážem jednu věc, která mě strašně nasrala. Jsem vykopel, teraz dobre počúvajte, co jsem vykopel. Ukážem vám. Toto jsem vykopel. To je taká škoda, víte, že já to nechávám takéto čata. 5 torčata, 6 torčata, 10 torčata. Bohužel už keď jsem ich vykopel, tak co s nima, nechám ich tu znít. Zebral jsem si ich, koľko ich tu bylo vlastně. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ještě 2 malí, tak 10, dajme tomu. Je to fakt škoda. No ľudia, tak jsme to ukončili, jak jste mohli vidět, dneska tu byla neskutečná paráda. Ty košíky jsou úplně narvané, plné, to se nedá ani všechno natáčet, prostě jsou tam nějaké ty zrnitohlubíkové na spodu, jak jste viděli, ty, nevím koľko, už tam ich bylo 3, 5 alebo koľko. Ty sú v podstate na spodu, ty sme našli jedni z prvých. Pro mňa top úlovek dneska byl ten mamin veliký z toho mraveniska, ten byl úžasný, ale zároveň sa mi ľúbia aj títo žárovky bíle, napríklad toto, to je něco neskutečné.
Zopakujeme si ten dnešní dátum, dneska je 11. augusta 2023. Neuveriteľný dátum aj pro nás, prostě v takémto období na hryby nechodíme. Je ich veľa červavých, jak už jsem viděli jste v tom videu, aj spomínal jsem, berte to aj malé, lebo to jak necháte jeden den, 2 dní, konec, to bude červavé. Samozřejmě záleží na lokalitě, já teraz vyprávám tady u nás, jaké jsou podmínky. A co k tomu dodat? Vidíme se v dalším videu. Ahoj!